Fanda, jeho česká banda, dobré odpoledne. Udělal jsem takový objev, že ta herečka Táňa Pauhofová, co dneska má přijít do vysílání, je strašně sympatická. Vítáme vás, dobrý den. Luskávám, krásné popoludní. Ale jednu věc jsme tady ještě nikdy neměli, Táňo. Vy si využijete, najdete každou chviličku, kdy zrovna na vás nemluvíme a vy si čtete. Ano, mám to rada a zároveň dokážem tým preklenúť trápne ticho a aj to, že dávam priestor ľuďom, s ktorými som, že nemusí mať taký ten pocit a napätie v sebe, že sa so mnou musia rozprávať, keď nechcú. Tak my sme rádi, proto sme vás zvali. Co čtete teď? Teraz čítam knihu takého mladého slovenského autora, Radovana Potočára. O čem to je? Príbehy rodinné. Aha. No dobře, tak my se zeptáme ještě do hloubky, zatím si čtěte. Děkuji. Ano, do číst kapitolu, jdeme mluvit. Jo? To sám. Děje se něco zajímavého teď? Ale stále se děje něco zajímavého. Já jsem myslel v technice. Aj. Táňa Pauhofová, vy bydlíte zároveň v Bratislavě i v Praze? Ano. A jak to kloubíte, vaše angažmá ve Slovenském národním divadle třeba s pobytem nebo natáčením v Česku? Tak je to velké dobrodružstvo, ten time management a logistika, ale evidentně to jde. Uvidíme, kolko ještě moja nervová soustava to vydrží, ale kým se to dá, tak je to super. Do toho zážitky z D1, teď jste jela, máte ho za sebou. No. Jak dlouho jste jela z Bratislavy? Dnes iba nějaké cez 4 hodiny. Máte spočítáno, kolik týdně strávíte na cestách? Já to radši nepočítám, lebo by som sa zbláznila. Ale snažím sa si ten čas a to čakanie vylepšiť. Existuje veľa dobrých audiokníh, alebo čítam správy, alebo keď už je to naozaj veľmi dlho, tak mám tu knihu. A když jste mluvila o tom time managementu, existuje něco jako váš typický den? Nie. To znamená, že pokaždé je to jinak a záleží hodně na tom, jak plánujete vy sama, nebo na to máte manažera? Ano, dá sa povedať, že rozhodne moje dni nie sú stereotypné. Samozrejme, že najviac si to robím v rámci plánovania času ja sama, ale mám aj agentku, výbornú kamarátku Petru, ktorá mi s tým pomáha, keď je toho naozaj viac. Vy v Česku teďka budete mluvit o novém filmu, který jste tady natočila. K tomu se ještě dostaneme v průběhu dnešního vysílání. Kolik máte spočítáno, jste v Česku natočila filmu? Či to mám spočítané? No. Samozrejme, že nie. Ale když vám bylo 10, tak už jste ve filmu začínala. Sice tady ve slovenském. Co to bylo za... Bo to byl seriál dokonce. Ano, ano, to byl taký dětský seriál. Volal se, že Škriatok. A bylo to úplně úžasné. Bylo to hlavně na Slovensku něco unikátné a výnimočné. A dlho predtým ani potom se naozaj nič také pre děti nenatočilo. A když jsem mluvil o tom, že do českých kin vstupuje film, ve kterém hrajete, teď to bude 20. září, snímek Po čem muži touží. Tam hraje hlavní roli Jiří Langmajer, ale klidně mě opravte, Anna Polívková. Vy jste tady uvedená jako třetí. No já bych to ještě posunula v tom rebríčku na neskôr. Co hrajete, Táňo? Tak keďže ide o žáner takej príjemnej romantickej komédie, tak ja to zostručním, ja som tam za tú dobrú. To je bezva. A za koho je ten Jiří Langmajer teda? Ten je za takého problematického. Ano, ano, viděli jsme nějaké upoutávky. Vy, když nemáte doma televizi, a pro Potáňa nemá televizi doma, kde ten film vidíte poprvé? Chodíte na premiéru, nebo už jste to viděla někde ve střížně? Nebo... Ne, ne, no do střížně určitě nechodím. To myslím si, že teda nepoznám žádného herca v našich zemepisných šírkách, ani herečku, který by mohli, alebo chceli, to je také riskantné. Ako kedy? Väčšinou, niekedy to vidím na premiére a niekedy potrebujem trošku časový odstup predsa len a potom si to človek tak ako keby s ľahšou hlavou pozrie. Kde ste videla poprvé Lídu Bárovú? Kúsok som videla na premiére slovenskej. Aha, no to znamená, že sa díváte třeba na počítači? Áno, pozerám sa na filmy. Takto. Treba to uviesť na pravú mieru. Samozrejme, že si s časovým odstupom pozriem aj veci, v ktorých robím, už len kvôli nejakej referencii a hlavne aj z úcty k ostatným kolegom a k ostatným tvorcom, pretože je to tímová práca. Avšak nie je to tak, že by som v prvom rade pozerala iba svoje veci. Ja mám veľmi rada filmy, mám veľmi rada kvalitné seriály, dokumenty a tie teda napriek tomu, že nemám televíziu, sú aj iné spôsoby, ako si to pozrieť, takže presne tak, počítač, telefón.
Víte, ta absence televizoru v domácnosti pořád ještě není úplná samozřejmost, ačkoliv já taky nemám počet televizi, lidí, teda, kteří ji nemají, se zvyšuje, jak se ukazuje tady ve studiu, ale pořád je nás tady většina, teda pardon, je to vyrovnané. Tady píšou v anotaci toho filmu Po čem muži touží, který zítra vstupuje do kin, že neznámá žena mu nabourá auto a na jeho místo je dosazena pohledná mladá šéfredaktorka Leona Táňa Pauhofová. S tím máte jakou zkušenost s tím nabouraným autem? Ano, včera v noci. Po predstavení som vyšla von a na parkovisku som si našla nabúrané auto. Čo by nebolo nič teda výnimočné, to sú iba plechy. Jediné, čo mi bolo ľúto, je, že som tak naivne som obchádzala auto, hľadajúc telefónne číslo alebo nejaký kontakt, komu by som sa mohla ozvať a nič. Takže ja iba vlastne vyzývam a prosím ľudí, aby sa vlastne navzájom k sebe správali slušne. Ja bych to řekl takhle, prosím vás, už tak pak môžeme říct slovensky. Prosím vás, jestli niekto nabúral Táne Pauhofové včera auto, ať se okamžitě ozve do rádia. My mu to odpustíme, jenom potřebujeme číslo pojistky. Karel se ptá. Karel klade otázku a ptá se... Kdy jste byla naposledy u zubaře? Kdy jsem byla naposledy u zubára? Vzhledem na to, že mám rovnátka, tak chodím poměrně často. Jo, to znamená, včera jste byla naposledy? Včera naposledy nie, myslím si, že minulý týždeň alebo pred dvoma týždňami, lebo potrebujem totiž to tým, že ako sa mi postupne tie zúbky posúvajú, ako mi ich preriedujú a tak ďalej, moje zuby zažívajú stále, akože sú konštantne v migrácii a stále si hľadajú svoje miesto, takže je o nich naozaj postarané, proces ešte prebieha a každý, kto má naozaj ako keby takú starosť o moje zuby, tak len chcem povedať, že nebojte sa, raz to príde a ten úsmev bude naozaj krásny. Je krásny už teď, to vás môžeme uistiť. Karel je možná dentista, třeba, že vás chtěl poznat, co by dohodně. A na zbandou posloucháte rádio Impulsa Táňu Pauhofovou. Je nám velikou ctí, Táňo, že jste toho moc nepřečetla během těch 40 minut, co jste tady. Nemusím preklenúť to trápne ticho, to je skvělé. Báli jsme se, že to bude horší s námi. My jsme se podívali na Google, na nejvyhledávanější hesla, když se zadá Táňa Pauhofová. Nelekejte se. Poprosíme vás, abyste nám vždycky odpověděla, pokud to půjde. Když to nepůjde, tak to přejděte mlčením, jo? Tak Instagram, Táňa Pauhofová, váha. Dobře? Počkej. Táňa Pauhofová, to je heslo, jo? Které se zadá a vy na to můžete zareagovat. Jo? Co lidi vyhledávají nejčastěji? Ano, oni to asi hľadajú, ale ja ho nemám, takže podľa mňa preto je to tam tak často. No, takže by ste nám doplnila tady ten údaj, som si myslel. Tak váhu sme prešli, 2018, jaký je to rok? Ako je si dobrý nebo špatný? No. Aha, rok 2018 je skvelý rok, tak ako všetky ostatné. Zlá Táňa Pauhofová, Instagram? To už sme mali pred chvíľkou, nie? Jo, dobře, takže ho nemáte. Nemám. Bez vás? Nemám žiadnu sociálnu sieť. Pokračuj. Tak když se tam zadá přítel, něco k tomu nám řeknete? Tiež niečo, asi, tak tiež ho hľadajú. Asi chtějí vědět, jak vypadá, tak jestli byste jim dala odpověď. Dobře, a tetovaně. Tak řekněte aspoň výšku, nebo? A prepačte, čo? Tetovaně. Tetovaně mám, ano. A řeknete nám? Ano, je to na vynikajúcom mieste, ktoré sa dá zakryť vzadu na krku. Už by som to druhýkrát neurobila, ako sa hovorí mladosť po chabosť. Áno, a co to je teda? Joj, to je veľmi dlhý príbeh, to je na inokedy. Áno, tak jenom opište to tetování, my se nebudeme dívat. To sa práve nedá. No už nám to skončilo. Máte nejaký vztah k Plzni? K Plzni? Mm-hmm. Celkom aj áno, chodím tam raz za rok na divadelný festival. Jo, dneska tam mají fotbalový festival, začíná tam pro Plzeň nějaké Liga mistrů. Co byste jim vzkázala? Teda takhle, chcete jim něco vzkázat? Já bych byl rád, kdybyste jim něco vzkázala. Ano, já bych jim ráda odkázala, hlavně nech si to užijou a nech mají radost z hry. Bezva, to jste moc hezky řekla. Ďakujem. Na rozloučenou písnička speciálně od vás pro posluchače Rádia Impuls. Řekněte to, Táňo. Čo jsem si vybrala vzhledem na vašu hudobnou dramaturgii, jsem precízně vybrala pesničku Karla Gotta. Je jaká je. To je nádhera. To se líp nemohli ani rozloučit. Tak po čem muži touží zítra v kinech, Táňa jde dneska na předpremiéru, jo? Pokládám, že jdete hned z vysílání nebo ještě míříte někam jinam, jo? Ano, poberím se odtělto. Jo. Tak užijte si Prahu, no a zase někdy, když budete mít čas a chuť dočíst zbytek knihy, přijďte do Rádia Impuls. Ďakujem veľmi rada a divákov pozývám na náš film. Mějte se hezky, naslyšenou. Naslyšenou. Mějte se krásně.